Peťa, alebo Slavu. Lejmy. On to Brunek dobře to Brunek zhodnotil. A jak já jsem měl zasaď, už bude trvat každý. Ne. To se prohrávají 40. Okej, já to jsem se prohrávají. A to, co to spodle těch bol, říkal, že dva zápasy skoro 13-1, tak jsem mu připomněl, že když jsem tu nebyl, tak to byly nové sady a vytáhl jsem je z vody. Na 2-1 gol, znovu. Za prvé, za druhé. A teď vaši. Tak si představuj to. No, zapamatuj si. Shut the fuck up. To ne hřiště, to ne voda, to vy, piče. A když trénujete poctivě a když chápete hlavně ten systém, protože poctivě trénovat je základ. Když nebudeš mít naběhané a nebudeš trénovat, tak si s tím balonem nebudeš rozumět, nebudeš běhat a nebudeš ani v těch prostorech, které jsi dneska byl. Takže to je všechno jedna spojená roba, já vám děkuji. Tak já si představuji fotbal, to dobře si tu zanechej a nech to. Z toho špatného, co tam bylo vzadu a tak dále, se pouč a my jdeme dál s pokorou. To dneska nám vyšlo všechno.